Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je pátek, 7:30 ráno a já jdu vyzvednout Dana na detox a jedeme do Liberce k tomu soudu. Mysleli jsme, že by mohl jít autobusem nebo něco takového, ale musím mít doprovod, takže pojedu s ním, hodím ho tam a jsem zvědavý, jak to dopadne. Po cestě jsem si říkal, jak jsou ty střízlivý rána krásný. Tak jsem zvědavý, co mi řekne Dan na střízlivý rána. Čau, Dane. Ahoj. Tak jsem ho vyzvedl. 18 dní na detoxu, o týden víc. Jak se máš? Dobře. Nebyl toho soudu, tak bych mohl říct, že je skvělé, ale já jsem nervózní, no. No jo, to dáme. Hele, koukal jsem na ten paragraf a na to, co ti tam jako všechno hrozí a máš tam prostě rok nepodmíněně. Ale je to důvodně ještě v nějakém dalším paragrafu a tam zase je napsaný, že jakoby, když něco pro to děláš, takže by neměl být důvod, že jo, tě zavírat, no, ale uvidíš, máš tu podmínku, takže Bůh ví, jak tomu bude koukat soud, že jo. No právě, to se uvidí, no. Ale to bych o tom tady mohl krát spekulovat, ale jasně. Ale jak už jsem říkal v tom minulém videu, že jo, že podle mě jako lepší, že něco. No tak určitě. Něco jako děláš a platíš, než když bys nedělal nic, nevím, jak v kriminále, jestli bys měl práci, že jo. Nebo neměl, ale myslím si, že jako seš víc jako prospěšný, když jsi tady venku, že jo, něco za sebou děláš, no. No jasně, že jo, ale zařizuje se tady vlastně i ta nepříznivá, že jo, situace. Tak jasně, jinak to neukazuj, ale ty jsi mi to včera posílal, že jo, že máš vlastně papír k soudu, že seš na potvrzení o hospitalizaci. A že vlastně budeš pokračovat v té léčbě. No, když si tady vlastně dávám dohromady ten život nějak. Jo. No, jasně, tak k tomu to tady slouží, že jo, nějaký nový start, restart. A tak jo, hele, takže my vyrážíme k soudu a uvidíme, co se stane tam, jestli vezmu kameru sebou, nebo nevezmu, někdo psal, ať tam klidně natáčím, a to já nechci vůbec, že jo, to zase jako. Jako je to dovolený. No, ale ať máš klid, že jo, natočíme něco předtím, potom. No a jak se cítíš teda 18. den na detoxu? Jo, super. Jsi spokojený? Jo. Já teď zase mám jakoby trošku obavy z té léčby. Jasně. Ale tak to jsem měl i tady, že jo? Jasně, tak hele. Prostě je to zase nový, ale já si myslím, že to bude. Ty lidi tam jsou stejný, jsou tam alkoholici. No, jasně. A už tam mám i známý, protože, že jo, tady se jo, to strašně jo točí. Takže vlastně, že jo, jasně, víš, kdo tam jde a nejde, no, jasně. No to nejde ani vlastně v finále, že jo. Jde o to. Dobrá, tak jo, tak tě nebudem teď znervozňovat. Uvidíme se za chvíli, čus. Už jsme v Liberci. To jsou ty papíry, které byly v tom stanu, no. Který jsi ani nevzal, no jasně. Tak jako mám. No ale ještě, že to vlastně, si Pepino vlastně tam vyhrábnu tady ty, no. Nic, co nedovozita. No. Zhoršuje se to, nebo se to zlepšuje? Tak nějak stejně. Ta přijdeš, řekne, povstaňte. Ne, fakt? Fakt no. To je. Jak v tom americkém filmu. Jak kdo to používá. A fakt to tak je, jo. Někdy jo, nebo jako, když už víš, tak bys to měl udělat automaticky, jo. A to ne, tam být taky rozvalený. A no jasně, takže prostě, když přijde soudkyně, tak to tam přijde a ty se musíš stoupnout, jo. A mělo by to tak být. Já vlastně si uvědomuju, že jsem nikdy u soudu, byl jsem jednou u soudu jako svědek, a to už je strašně dlouho. To jsem byl svědkem nějaký rvačky a ublížil tam kluk nějaký holce. Ale to mi bylo 17, to už je hodně dlouho. Takže já se zase asi uvědomuji, že vlastně nevím ani, jak to chodí takhle u soudu. Jak to chodí teda? Přijdeš tam teda? Asi se nějak to, ne? Identifikuješ občanky a tak? No. Přijde soudkyně, postaňte, jo? Postaneš? Musíš tam přísahat? Ne. Jak je v těch filmech amerických, ne? Vlastně se ti zeptají, jestli chceš vypovídat, nebo nechceš. Jo. Což většinou říkám, že chci, teda. Je to lepší asi. No, padlo, že jsi byl už někde 11krát u soudu, ne? Co jsi říkal? No to jsem byl vlastně, no, kvůli tomu, že se to furt odročovalo. Tam chyběl svědek. Jo, takže to nebylo jako 11 různých věcí, ale ne, akorát, že prostě 11krát eskortovaný. Jo, jako z kriminálu. Jo. Eskortovaný. No. Jo, takže jsi měl nějaký soud, zavřeli tě a pak, když jsi byl. Tak mě odvezli. Když byl v kriminále, tak tě 11krát odvážili k soudu. Jo. Ty jo, a zbytečně.
úplně zbytečně a hlavně vlastně vždycky, když jsem se vrátil, tak jsem zas na jiný pokoj, zase k jo, jiným jo, lidem. jo, Takže si mě tam přehazovali jak horký brambor, no. No, jasně. Já když jsem ráno točil ten úvod, tak jsem říkal, že jsem po cestě přemýšlel, jako jak svítá to sluníčko, ne? Jako krásně. Že mám strašně rád ty střízlivý rána a ještě radši mám rád ty střízlivý večery, že prostě to je strašně krásný. Musí nás tou střízlivou hlavou. Tak jaký to je pocit po 18 dnech střízlivosti? Je to hezký, ne? Přesně tak. Spíš celou noc? Není mi špatně po ránu. Prostě vstanu, teď je ta rozcvička, že jo? Já to říkal, že máš tohle, kdyby na mě někdo rozjel venku, ještě třeba ve stanu jako stane, pojď teď budeš cvičit, jo, tak... Tak no, jasně. Bych ho vzal asi tou sekerou, to bych tady u soudu neměl říkat. No. No hele, ale my jsme se bavili o těch výsledkách krve a všeho, no. To jako celkem dobrý teda. Jo, jako zlepšuje se to. A ten obličej už je jaký dobrý, už se to zlepšuje, tak to už je prostě jenom, že se čistí ty játra, no, čistí se ti ten organismus, no, takže to ještě nějakou dobu bude trvat, no. No tak to je jasný, to ještě, za těch let. No jasně, to není hned, no. Tak to dokouřil, jdeme? Jo. Jdeme. Vyšli jsme s předstihem, možná jsme nevěděli, kde zaparkujeme, nakonec jsme zaparkovali někde. Pamatuj si, kde jo? No ty vole, už nevím. A jdem hledat soud. Já jsem si včera ještě pral věci, jo. Jsem nevěděl, jak bude. To na vás ani nemusel. Jo, no, jo, takže pereš se normálně, jo. To je taky možná důležitý říct, že máte normálně na detoxu možnost si vyprat. Ale tak to jsme říkali vlastně. Každou sobotu, akorát já jsem to měl včera výjimečně kvůli soudu. Jo, jasně. Že prostě sestřičky, co chci říct, že jsou i ochutný, prostě takhle nějaká mimořádná prostě situace. Jo, jasně, tak ti to dovolí. Jo. Jaký jsou vůbec podmínky toho, že tě pustí z detoxu, takhle jako na sociální volno, se tomu říká, že jo? Nebo já nevím, jestli se tomu říká i na detoxu sociální volno. V léčbě to je sociální volno. Tak, jaký máš ty povinnosti? Vrátit se střízlivý. Jasně, ale nešlo to udělat tak, já jsem říkal, že nešlo udělat tak, že by se jel autobusem, že jo? Takže vlastně doprovod. Že musíš mít nějaký doprovod, jo. A nejlepší buď to z rodiny, anebo nějaká organizace. Jo. A nebo v případě JAS. Nebo střízlivý Lukáš. Tak. Jo. A máš určitý čas, do kdy se musíš vrátit? Jakoby nemám, ale prostě nikde spíš jako takhle se nezastavovat. Jasně. Prostě klasika. Je to určený jenom k tomu si to vyřídit a zpět. Tak. Mělo by to tak být, samozřejmě jo. Někdo toho využije, jo, že se staví dáme třeba na KFCčko nebo takhle, jo. No. Hele, takhle to je pak v léčbě. Ale je to lepší prostě. Že přesně, že nesmíš, nebo neměl bys nikde jinde, využít to na to, na co to je určený, kam jdeš. A potom vlastně máš nějaký plán toho, jak to bude probíhat a musíš počítat i s těma rizikovýma místama a rizikovýma situacema a mít zpracovaný krizový plán a tak dál. Tak jo, hele, my jdem tady k soudu a asi se ozvem za chvíli, viď? Jo. Zatím. Co, Dane, už jsme u soudu. 36. A co je v Liberci vedle soudu? Vazební věznice. A tady je taky výkon trestu, ale ne? Jo. Já vím. Tady je soud. Tady taky, no. Soud Liberci. A tady jsi byl někde, nebo ne? No, jenom na týd. No, na vazbě. Na vazbě, tady. Na vazbě a vlastně, když jsem jezdil právě k soudu, takže... Jo, takže když jsi v jiný věznici někde, tak jdeš do Jiřic. To je rozdílovna. A v Jiřicích tě odvezou do tamtý další věznice, která je nejblíž tomu soudu. Mm-hmm. Jo. Ale ne každá má vlastně jakoby to, že jo, vazebku. Ne každá má vazebku, ano, no, přesně no. Tak. No ale prostě, když jsi třeba v Brně ve věznici a máš soud v Jablonci, nebo Liberci, tak tě odvezou vlastně do těch Jiřic a z Jiřic tě odvezou pak do Liberce nebo do Jablonce, do Krymu a tam pak máš ten soud a pak vlastně tě třeba odvezou zpátky, že jo, většinou.
Tak, tak. Jo, tady jsem byl. Tady jsem byl dlouho. Takže dorazila babička. Tak to na tom nemusí být, ale jako třeba půl hodiny tam ani nebudu, jo? No tak dám do nás. Já jsem počkej papíry dal. Jo, ty jsi dal babice. Hm, můžu? Jsme u soudu. Jdeme. Ne, ne, jo, jo. 6 minut, držím palce. Držím palce, vím, že to asi není jednoduchý. No, není, není. Kam máme jít? První patro? Druhý patro, ne? Nebo to první? První. Jo. A jednací síň? První poschodí číslo 16, jednací s tím číslo 16. Doleva. Dan už má po soudu. Dané, pojď sem. Nepojď sem. Ne, sem nepůjdu. Sem nepůjdeš. Jak to takže dopadlo teda? Bylo to dlouhý. Hele, bylo to skoro 2 hodiny. Ne, 2 hodiny a čtvrt. No. 2 hodiny a čtvrt. Ne. Pardon. Jsme nic neto. Vyhalo, přejete si něco. Jo, oni nás koukali. Bylo to dlouho, no tak jdem to. Tak o 2 zemní věznice nás vyhodili. Dane, neřekli jsme, jak to dopadlo. Tak jak to dopadlo teda? No, dopadlo to tak, že teda musím dokončit tu léčbu. To je moje. Je to, jako je to podmínka od nich, od soudu? Ne, ne, ne. Ale je to, byla to hodně polehčující okolnost. Jo, takže je dobře, že jsi jako v léčbě a že za sebou něco děláš. Kdybys ano. nebyl, tak jdeš sedět. Tak by to dopadlo, tak sedět. Bych šel vedle. Šel bys do té, zavřeli bytě. A teď mi teda řekni, kolik ti hrozilo? No, jako byla možnost nějaká podmínka? Proměna vlastně toho trestu, který jsem si ne. Nebo seděl? To bylo kolik? 2 roky? 2 roky 9 dní. 2 roky 9 dní. A plus bys za plus tohle 10 měsíců. Jo, tam bys mohl dostat až rok, si myslím. Takže 10 měsíců. OK, takže dali ti, kolik je těch hodin? 150 hodin obecně prospěšných prací. A to odpracuješ po ukončení léčby. Po ukončení léčby. Jo. No. Tak asi ještě jako dobrý výsledek, ne? Jo. Jsi určitě. Spokojený? Určitě. Jsem nad tím přemýšlel, že kdybys byl na té ulici, nepotkali bychom se, nešel bys do léčby. No, tak by to dopadlo. Tak jak by to dopadlo asi? No, dopadlo by to tak, že by mě zavřeli. Vlastně ty bys ani nešel k soudu, to je jasný, to bys asi vypadl, viď? A... No, ty jo. A pak by tě vlastně sebral někde policajti a odvezli rovnou asi do toho, no, do vězení. To tak. Jo, tak jo. Bude 10:30 a vyrážíme směr Blázinec. Tak jo, ještě asi něco řekneme, až přijedem. Proberem po cestě. Něco, co tě překvapilo? Na co se ptali? No ani ne, se vším jsem tak nějak počítal. Jo. Tak jo, frčíme do kosmodromu. Zatím. Zatím. Tak kde jsme, Dan? No, já doma. Doma. Jsme přijížděli a Dan říká, už jsem doma. Říkám, já to taky beru jako doma. Tak, tak. No, k tomu soudu napadá tě ještě něco, co bychom měli říct, nebo ne? Já už teďka ani nevím, co jsme všechno říkali, víš? Takže, no, no, takže obecně prospěšný práce. Žádná podmínka. Nepřibližovat se k alkoholu, což je jasné. No, ale to máš nějakou podmínku s tím, že jo, s tím chlastem, že? No, no, no. Že musíš dokončit kdykoliv léčbu a měl bys být střízlivý, že jo. A kdykoliv něco udělám a bylo by to pod vlivem alkoholu, tak se to bude už jako řešit úplně jinak, žádný ohledy. Jasně. No a pak jsme řekli, že kdybys asi chlastal, k tomu soudu ani nejdeš, veď, to je no, jasný. Tak by to dopadlo, jak by to dopadlo asi. Každopádně, ještě musím zmínit to, že jsem se byl podívat u stanu, jestli tam je uklizeno, a já to tady střihnu. Uklizeno tam je, uklidil to někdo, já jsem si sebou vzal pytle, že bych to uklidil, ale prostě já jsem ten týden nemohl, tak to mezi tím stihnul někdo uklidit, takže jestli na to koukáte, tak moc díky, no, je to prostě. Já děkuju taky, protože jsem tam bydlel také, že
Já tam nebydlel. Já říkám, že děkuji za mě. Tak jsem vyrazil uklidit ten bordel po danou imunice a těch zbylejch, co tady byli, a on už to někdo mezi tím uklidil. Mě to mrzí, já jsem to chtěl prostě uklidit, nebo mám z toho radost, že to někdo uklidil, ale mrzí mě to, chtěl jsem přidat ruku k dílu, protože prostě mě to štvalo. No. Je to uklizený, někdo to uklidil, nevím, jestli technický nebo ty lidi, co sem chodili, ale je to uklizený. No, co na to říct, no, co na to říct. Jsem rád, že už to je uklizený. Bohužel jsem se sem teď týden nedostal a někdo byl rychlejší. Takže díky tomu, kdo to uklidil, a snad už se tady nic takového dít nebude. Čus. Takže uklizeno tam je a v minulém videu jsem řekl, že bylo v těch komentářích, že někdo slíbil poslat ty peníze na cigára, nebo karton cigaret, že koupí a tabák a tak. Takže se vozval Luděk s Pavlou, pak se vozval Marty, Inuška, Zuzka a dva Honzové a ještě Marek. Všichni tyhle se vlastně vozvali, že by chtěli nějak přispět. Dohodli jsme se finančně a já Danovi vlastně teď koncem mu přivez jeden tabák, ten velký, který bude mít, já nevím, na jak dlouho ti vydrží. Dobro. K tomu jsem mu dal 1000 korun. Musí mít něco na ty terapeutické účely, že jo, a zbytek prostě máš, že jo, nějak se naučit v hospodařit. Bavili jsme se, že si necháš ten finanční deník možná, já s těma penězma máš problém. Prostě, no, měl jsem problém, takže tohle to bude lepší, že se fakt naučím nějak hospodařit. Jo, takže jenom tady to teď vlastně stálo nějakých 700 ten tabák plus tisícovka, která ti zůstává. A zůstává nějaká částka, kterou Dan ví, já ji nebudu říkat do videa, protože to je asi jako není důležitý a je to zbytečný, zase by byly zbytečný komentáře kvůli tomu. Takže nějaká částka, kterou Dan ví, vydělí, všechno zůstává u mě a bude na podporu té léčby. Jo, prostě budeš mít nějaký finance, než budeš mít tu hmotnou nouzi a tak. Takže až příště za tebou přijedu, tak ti přivezu prostě tabák a tak. No jasně, teď si nepamatuju všechny ty jména, ale chci teda všem poděkovat. Jste zlatý. Jo, ty jména jsem říkal, jestli jsem na někoho zapomněl, sorry. Ale tady to byli ty lidi, co se ozvali po tom posledním videu. Mm-hmm. To předtím ty lidi, ty tam byly jaký zmíněný, že jo, už párkrát. Tak jo. My jsme dohodlí, videa teď konc vycházet nebudou. Bude to nějak zprostředkovaně přeze mě, nějaké informace vám určitě jako dám. Určitě mě sledujte na tom Instagramu, tam budu taky dávat info. A Danoj dáme prostor teďkonc, dáme mu, budeš mít minimálně 3 měsíce na léčbu. Oddychlo se ti teďkonc po tom soudu. Jo. Jsi to říkal, že jo, v autě, že teďka už se můžu soustředit fakt jenom a čistě na tu léčbu, no. Jo, že furt jsem byl takovej roztěkaný z toho, že jsem nevěděl, jak to dopadne, co bude a takhle. Jo. Takže jo, oddychlo. Teď už můžu plně se věnovat jenom tomuhle. Nebo sobě. Takže se ti oddychlo, jasně. Takže no, teď bude plno prostoru pro léčbu. Já jsem ještě chtěl zmínit, že teda já v příštím týdnu, včera jsem teda viděl Moniku, vím, mám o ní informace, nechám to všechno do jednoho videa, který natočím nějak příští týden. I Dan vlastně o tom ví. Mm-hmm. Jo. Asi tvůj názor je jasný, ne? Snad jako co jsi říkal, že jo? Že se vracet jako nechceš, ne? Jak nechci ti nic skládat teď do úst, jako jo. Ale... Ne, je to tak, jak jsem říkal, já mám jí rád prostě jako člověka, prostě ale nemiluju, že jo. Tak, jak jsme se rozhodli každý jinak, tak to je, no. Ta budoucnost tam určitě není, jenom... Takhle. Jenom jako já už vím, že třeba Monča už nemá tu občanku, kterou měla, že jo, takže to je prostě, no, never ending story. Každopádně... Napadá ti něco, co bys chtěl ještě říct lidem? Jo, ani ne. Protože to je poslední, jako, co ty se jim můžeš něco vzkázat a říct. Jako vzkázat pak budeš moc... To přes tebe budu přes moc, mě, no, že jasně. Jo, ale... Já si prostě všem moc děkuju za podporu. Jo, někdo mi psal ještě, jako, že by chtěl Dana když tak navštívit, nebo to, jo.
Je to nesmysl, jo, nedělejte to, ať má dám prostor a až po léčbě můžeme tady ty věci jako nějak vymyslet, jo, ale teď určitě ne. A ani kontakt jako nadávat nebudem, jo, on občas okomentoval video, teď konc už, že jo, ale nic víc nebudem dávat a dělat, je to zbytečný. Tak jo. Takže kdybyste něco chtěli, napište na maila, ten znáte, jasjablonec@gmail.com a nebo elfarský Instagram, tam jsem já. Tak jo, Dane, uvidíme se třeba až za 3 měsíce. Třeba. Držíme palce. Tak jo, ahoj. Čus. Všem.